Takže, dámy a pánové, chtěl bych vás uvítat u dnešního gala večeru Clash of the Bonnes. Doufám, že se to těšíte, že dneska tu bude pořádná show. Takže dáme si to teďka stardowny. Takže máme tady ty stardowníčky. Takže poslete mi sem Adis styl zaboj jedině Adis. Tak co Áďo, jak se dneska na to cítíš? Takže dneska to bude dobrý, dneska to bude fajn, na píku papír, teď to pohoda. Pohoda. No, a co myslíš, že zrušíš ho? Tak dám mu jako na půl zemi zase. A pod jakým trenérem jsi, prosím tě? To asi neznáš, Daniel Kolář. Neznám. A děkuji. No. Tak, zaváme si Dídel. A co Dídle, podívám tu tvoji sestavu, ty jsi fakus. Tak co, jak se dneska cítíš, naložíš mu na to? Víš co, tady to nevíš, víš jak, pohoda. Dám mu dvě, nebude, víš co, to je tam nahoru, ale tak. Jasný, jo. Amo. A pod jakým trenérem, prosím tě? To víš jak to, ne? Nevím. Dídel. Jako Dídel starší? No, starší, ne mladší. Táta nebo brácha? Máma. Máma. Jo, máma. Takže dobrý, děkuji ti. Tak, jdeš do píči. Takže jsme se dočkali, dámy a pánové, a máme tady hlavní zápas večera. Takže za Modrý roh Adis styl zabil jedině Adis. Step round there for your captain, back my beard, let him have it. They see me in the field, they panic, watch them run up and vanish. Dip up your chest, turn cabbage, swing with fools from the savage. I tear your chest to damage, big man, you know you can't manage. Step round there for your captain, back my beard, let him have it. They see me in the field, they panic, watch them run up and vanish. Dip up your chest, turn cabbage, swing with fools from the savage. I tear your chest to damage, big man, you know you can't manage. Takže za Modrý roh vám chci představit Adise. Na svým kontě má 64 zápasů, z toho 2 výhry, zbytek porážky. Na váze má 67 kg, výšku má 164 cm. Takže to je Modrý roh. Za Červený roh se nám představí Dídel ze Šluknova. Takže za Červený roh vám chci vám představit Dídla. Takže na svým kontě má 67 zápasů, z toho 2 výhry proti malým dětem. Na váze má 83 kg a výšku má 167. Teda 5, jsem se teď dozvěděl. Takže pojďme na to, kluci, pojďme se do sebe. Takže kluci, chci vidět čestný zápas, jo, žádný volá. Nevíš, ne. Takže žádný blbosti. Dejte si. Action! Tak, a je to tady. Dej mu! Takže vidím u Adriana pořádnou zášť, jo. To se mi začá, pozor. Dej mu! Hezky šlapáček, a ono se to vrací, chytání za nohy. Hej, od tebe, Bulák, běž! Od tebe! Bombí se. Teď si ty, jako to bylo držení, hodil zpátky do rohu, zpátky do rohu. Hoď! A pozor, tady dáš zkouší nějaký kung fu, který mu určitě vychází Bobečkovi. A držte, už napřahuje, tohle bude velký. Wow. Ale má. Hele, kuci pacha od kamery, nerozbijte mi to tady. Nabombilo, dej mu. Dej mu! Dej mu! Hej, co to bylo za kombo? Tady šaškovali. Hezky. Ty jo, dobrá obrana, hezká. No co je kluci to? To není ani masivní. Dej mu, vypni ho. Nabombil ho, zdrža. Dej mu. Nabombi ho! Dej! Na umu. Tak Briánek ho tady nabombí, Áďo, dej mu, hezky, to se mi líbí.
Ten se šaškuje ten Tadeáš, ten díděl. Pojďte tam. Kucí. To mi to tady kucíce kryje, tady to jako obrana na útok. Tak co máme oči, pivko, Durky, jete, hop. Ty kuci, na bombě ho, vypněl toho mrtvu. A takže spočítali se výsledky a vypadá to na druhý kolo. Takže myslím si, že teďka už to měl na takhle se byla krásná kopačka. Adriánek se nezdá, nevím co tomu Dígovi hrabe, chtěl být na něj ne. Takže zápas byl úplně trapný, jak jste si mohli všimnout, že jo, protože kluci se neumí tady pořádně zbušit. Takže první místo mistrovství světa zaslouží Adis, ty zabij jediná Adis, pojď si mu dát fakt. Já chci odvetu! To pryč kuci. Já chci odvetu! Dejte mu najíst! Mu dejte! Ne, a teď já chci odvetu druhou, tam chcípne rakovina. A teď ty pak